Čau tradere, vítej na kanále AA Trader. V dnešním videu si klasicky rozebereme graf Bitcoinu, podíváme se na tu price action, která tady uh, je od toho minulého videa. Řekneme si k tomu něco, řekneme vlastně, jaký byl plán, jak jsem to případně obchodoval a zase klasicky, jaký aktuálně mám plán a jak to hodlám obchodovat. Takže začneme začnem nějakým rychlým shrnutím. Včera, když jsem dělal video, tak jsem říkal, že pro mě důležitá úroveň je vlastně tady ten order block, respektive tohle to high, které máme tady, který za mě rozdělovalo to, jestli jsem bullish nebo bearish. Říkal jsem, že pokud breaknem nahoru, tak že budu bullish. Tady mě jenom napadá ještě myšlenka, že vlastně většinou breakout je klasicky jako závěr, Respektive, když tam uzavřeme, tak se to počítá jako breakout, ale občas se stane, že ta svíčka vypálí nahoru, klidně uzavře tady, ale pak hned je to stlačený dolů. V takových případech za mě je to dost takový nejednoznačný, jestli se to dá považovat jako za breakout nebo ne. A osobně, osobně na to nahlížím tak, že pokud pak tady máme nějaký gap v tom pohybu nahoru a dolů tak pokud máme nějaký gap a stáhneme to zpátky pod tohle z high, tak to nepovažuji za breakout, ale spíš jako nějaký klasický swing failure pattern nebo něco takového. Takže to mě jenom napadlo, že bych chtěl zmínit. Pak teda, jaký byl plán? Tak vzhledem k tomu, že takhle, když to dám na hodinovku, jo, tady mám, tohle dám asi pryč, ať to, ať to tam nepřekáží. A tady, jak máme ten downtrend, tak já jsem říkal, že pro mě zásadní je vlastně, jak máme tohle high, low, high, low, high, low. A právě proto tohle z toho high pro mě bylo podstatný, protože tady máme ten downtrend a tady to high rozděluje to, jestli teda mám být bullish nebo bearish. Tím, že jsme nepřekonali to high, tak se vlastně stal ten scénář, respektive eh, mohl, mohl tam... Byla tam příležitost na ten short podle toho scénáře, podle toho bearish scénáře, který jsem vlastně zmiňoval. Což proto, abych šel do shortu, tak jsme potřebovali splnit několik podmínek. Za prvé, samozřejmě, neměli jsme breaknout nahoru, potřebovali jsme otočit to dolů. To byla vlastně první podmínka. Další podmínka, která je podstatná, nebo byla pro mě podstatná, je ta, abychom vyklepli nějaký low, který bylo jakoby signifikantní a potřebujeme ho breaknout. To znamená, že uh, já tam možná dám patnáctku, ať to, ať to je takový jakoby uh, detalnější. A tady, když se podíváme, tak já myslím, že když jsme jeli tady nahoru, tak tady máme signifikantní low, tohle z toho low, respektive takový to hlavní, který začalo ten pohyb nahoru. Tady můžeme vidět, že jsme prostě jeli nahoru, tím pádem tady bych rád viděl prostě breakout tohohle z toho low. To jsme neviděli, stáli jsme to dolů a potom jsme zase vypumpovali tady nahoru a ve chvíli, kdy jsme tady vypumpovali, tak zase byla nějaká konsolidace a tady můžeme krásně vidět, že jsme teda breakli dolů a ve chvíli, kdy nastal ten breakout, já tam dám zpátky hodinovku, protože tady, tady, máme, čo, tady máme to low, tady máme to low, který v podstatě breaklo tohle 100 a když se podíváme sem, tak tady máme gap hodinový. Zase, jak říkám, jsem bearish, ve chvíli, kdy tady máme ten gap, tak vstup klasický, jelikož je to hodinový gap, tak vstup je klasický na 5 c po breakout market structure směrem dolů. Když se podíváme na ten graf, jak to teda nastalo, tak tady můžeme vidět, že jsme teda vybral likviditu, pak jsme breakli dolů. Tady můžeme vidět, že prostě jsme to rovnou stáhli, takže tady asi za mě stejně nebyla příležitost na vstup. Já opravdu jsem nekoukal takhle do detailu, ale štvalo mě trošku, že to přišlo v 8 ráno, protože já jak takhle, no teďka, že já ty videa dělám později a později, za chvilku už budu moc tradovat uh, londýnskou session ještě předtím, než půjdu spát. Uh, tak aspoň ty videa dělám teďka před, uh, před vlastně začátkem celý, celého toho dne a je to aspoň jakoby bližší ta analýza k těm datům, který budou vlastně 8-9 ráno, kdy začíná ta londýnská session. Takže tady to ujelo, respektive tady to prostě vypálilo dolů, já jsem, já jsem byl z toho takovej, že mi to ujelo, nekoukal jsem, že vlastně na té na tý pětce tady ten pohyb byl takový, že vlastně se tady ani nedalo vstoupit, ale potom, když se tady ta cena vyvíjela, tak já jsem koukal vlastně po tom, co jsme tady udělali, tady jsme vzali likviditu, breakli jsme dolů, breakli jsme dolů, tady jsme to sice vyklepli, ale prostě breakli jsme dolů, tak ve chvíli, kdy tady pak nastal pullback nahoru, ten pullback jsem sledoval na minutovým timeframeu, respektive ten vstup, který jsem pak bral, tak jsem sledoval na minutovém timeframeu, kde tady jsme měli jedno high, Druhý high a tady jak jsme to vyklepli, tak v podstatě úroveň z toho high, úroveň z toho high byla příležitost na vstup do shortu se stopkou tady nad tím high a s targetem tady dole. Tohle je za mě parádní setup, jenže ten setup jsem nestih vzít tady, respektive nevšim jsem si ho tady a stihl jsem ho vzít až ve chvíli, kdy jsme byli uu, někde, někde tady níž vycházelo to diskrát ratio 1 k 2, takže, nebo dvě celý něco, nějak tak, takže můžeme vidět, že prostě to bylo někde tady, což už není pěkný setup, tím pádem já jsem ho ani nezdílel, nezdílel na Discord, tím, že prostě jsem to nestihnul zí tady a v podstatě jsem ho bral právě tady jenom, Ježišmarja, právě jenom tady na tom paper accountu, abych si, abych si uh, jakoby zaznamenal ten setup a podíval se pak na ten výsledek. Target byl tady dole, což, což je škoda, tady může vidět ten vstup, že byl tady, jak říkám, risk Ratio 2, proto jsem to bral jenom na tom paper accountu, abych jakoby vzal čistě jenom ten setup, abych mohl ukázat, že prostě ten setup eh, byl fajn, akorát tím, že mi ujel, tak za mě, jakoby ve chvíli, kdy už vám prostě ujede ten setup, a jako sice tady furt risk Ratio bylo docela v pohodě, ale prostě jakmile vám ujede setup, tak nemá smysl, nemá smysl do toho setupu naskakovat spožděně, protože se to prostě z dlouhodobího lediska nevyplácí. Takže, takže, to jenom k tomu, že kdybych ho samozřejmě jakoby stihnul chytit už tady, tak nebo dejme tomu takhle, tak Risk Cartridge 5.7, to je za mě prostě parádní, parádní setup. Ale bohužel, no, bohužel. Uh, jinak, uh, když se dostáváme tady k tomu, jak máme tohle stolou, tak někdo by řekl, že tady vlastně by mě to nevykoplo, respektive netrefilo by mi to target, třeba ospred na nějaký té platformě. Tak tady té variantě se já rád vyhejbám tím stylem, pokud samozřejmě je to možný. A rozhodně bych to doporučil každému, kdo chce, kdo chce se tomu vyhnout, že vlastně mu to trefí target, ale neprodá se mu to tam, protože prostě spread nebo něco, tak za mě je výhodný, když teda máte možnost sedět v grafu, tak prostě sledovat tu cenu, sledovat, sledovat, sledovat a ve chvíli, kdy vidíte, že se to trefilo, tak prostě za market to vzít, i když to třeba vyletí o kousek zpátky. Je to lepší varianta, než tam mít prostě jenom ten limit a pak, pak třeba vás to nevezme a udělá to tohle a je to stop loss, jo? A pak místo 5,7R jste minus 1R. Takže to tohle z to za mě na to je dobrý si dávat pozor a řešit to tímhle s tím stylem. Zároveň, zároveň to samé v podstatě se vstupem. Pokud máte vstup nastavený na limit tady, tak občas se mi stane, že mi to prostě nevezme vstup o kousíček a nebo o kousíček zase. O ten spread bavíme se o jakoby vždycky o tom spreadu, ne o tom, že ta cena je tady a já to vezmu o kousíček dřív abych to vzal, protože pak už to není ta strategie, kterou vlastně chcete tradovat. Prostě musí to splňovat tu podmínku, že prostě trefíte tohle z toho high s likviditou. Nebo prostě podle toho vašeho nějakého plánu setupu, to je jedno. Ale ne, že jakoby e, nemyslím tím to, že mám setup, vezmu ho o něco dřív a pak ho o něco dřív prodám, aby jsem by měl jistotu, že se to vezme a že se to prodá. Takhle to nemyslím, myslím to tak, že čekám na tu úroveň a ve chvíli, kdy ji zasáhneme, tak to manuálně prodat. Tím se vlastně vyhnete tomu, že právě se vám to třeba neprodá a zároveň zase. Sice někdy se vám stane, že se to vrátí a vy to prodáte, že občas ty pohyby tady můžeme vidět, jak velký je knot na té minutě, takže třeba kdyby ta cena tady jela dolů, vy to tady zmačknete, tak se vám to prodá třeba tady. To se někdy stane, bohužel, tak je to horší, ale zase někdy se stane to, že ta cena takhle jede dolů, a pak to udělá ještě, ježiš, malo jsem to odklik, cena jde dolů a pak to udělá ještě takovýhle pohyb a vy i když to zmačknete tady, tak se to zase naopak prodá o něco líp. Takže za mě tady to nemá až tak jakoby nějaký negativní efekt, bych řekl, protože se to prostě postupně vyrovná, když to budete dělat pravidelně a zároveň se právě vyhnete tomu, že se vám to neprodá za ten limit. Jinak tady vlastně ten setup na té minutě, tak to je klasický setup, máme nějaký high, výběr likvidity, impulzivní pohyb dolů s gapem, zároveň, respektive tady, nebo já to zakreslím ještě jednou. Ta hlavní, ta hlavní věc je, tady máme high, low, high, tady máme breakout, vytvoření likvidity, impulzivní pohyb dolů s gapem, tady máme novou likviditu, takže tady máme jedno high, druhý high, tím pádem ve chvíli, kdy se najde nahoru, tak já jsem připravený brát ten, tady ten short, boom, trefíme tu likviditu, beru short, stopka tady nad to, target zde. Takže takhle, takhle, postupu u toho setupu, tohle dám pryč, ať už to nepřekáží, takhle postupu u toho setupu a tady takhle beru target. Uh, tohle je v podstatě entry a samozřejmě tím, že jsme na minutě, tak mě zajímá 15 a beru na 15 ten, ten celkový bias. Což co mě tady zajímá, tak v podstatě zásadní, zásadní věc, která tady je, tak je tohle high, tohle high, který impulsivně šlo dolů, máme tady 15 minutový gap a máme tady breakout, breakout market structure dolů a hlavně celkově, nebo takhle, celkově, tady, tady máme downtrend, takže jsme v downtrendu, zároveň tady celkově máme downtrend, tím pádem všechno, všechno nám tady sedí, celý ten vlastně koncept, nebo kontext, teda ne koncept, ježišmarja, celý ten kontext nám krásně sedí do toho, že bychom mohli jet dolů, tím pádem tady dával smysl tenhle ten setup s tím entry vlastně na minutě, to klasický, to klasický entry, který já beru v podstatě z, z Optimal Trade Entry zóny, akorát tady, když se podíváme, tak tady u té optimal trade entry zóny prostě likvidita byla až tady, tím pádem pokud máme likviditu o něco vejš, tak beru entry tady, pokud by já nevím, pokud by ta likvidita, já nevím, pokud bych to měl natažený takhle třeba a ta likvidita by byla tady, tak samozřejmě to beru tady. Záleží prostě podle té likvidity, pokud tam likvidita je. Pokud tam likvidita není, tak beru prostě klasicky, beru klasicky tady z té zóny tak to jenom k tomu se ten setup jak říkám vzal jsem ho jenom kvůli tomu abych vám jakoby prostě když vám tady budu představovat ten setup tak aby to nebylo takový jenom že si něco vymýšlím i když mi teda ujel protože právě o kousíček dneska dneska mám celkově takový eh, marnější den protože eh, že setup mi ujel pak ještě teďka jsem tady asi tři hodiny drncal na gymnastickém míči prcka takže takže to, takže jsem dneska je takový akčnější, akčnější den, tak jsem už trošku takový unavený. A taky video dělám takhle pozdě, protože právě jsem měl teďka tu šichtu na gymnastické míči. A jdem se teda podívat ještě na, na uh, nějaký aktuální pohled, jaký mám a jak to případně mám v plánu obchodovat. Takže když se mrknu takhle na graf, tak co mě tady jako bije hodně do očí, tak je v podstatě to, že tady tvoříme nějaký jakoby trouhelník směrem dolů. Tím myslím, že prostě tady máme high, tady máme nižší high, tady máme nižší high, tady máme nižší high, tady máme nižší high. Prostě jede to dolů. To, že to nesedí na ty linie, to mě nezajímá, ale prostě máme tady nižší, nižší highs. Zároveň tady máme vyšší lows. Tady to sice sedí možná na tu linii, ale zase. Zajímá mě jenom to, že jsou nižší highs a vyšší lows. Takže tady prostě tvoříme tenhle ten trouhelník, který se pomaličku zužuje. Co to pro mě znamená? To pro mě znamená to, že za prvý se mi zmenšuje ten prostor, kde že jo, já chci tradovat a spíš v tuhle, stu, v tuhle chvíli, v tuhle situaci bych rád viděl breakout na nějakou z těch stran, že jo, protože že jo, pokud si to tady budeme plácat, tak samozřejmě, Uh, teoreticky bych měl vycházet z toho. Teoreticky bych měl vycházet z toho celkového většího trendu. To znamená, tady je downtrend, tady celkově máme taky downtrend. Tím pádem bych se spíš přiklánil k variantě, že půjdeme dolů. Ale když tady máme prostě už uh, to, že to rozpětí se nám tady snižuje a tvoříme tady ten trouhelník. Tak za mě. Nebezpečný se snažit to tradit na nějakou stranu, respektive když už vezmu nějaký setup, že vezmu, já nevím, tady vezmu setup ta, ta, a budu mít stopku tady, tak za mě nedává smysl dávat target prostě na tu likviditu sem, protože právě tvoříme ten trouhelník a spíš bych čekal, že vybereme nějakou, jakoby ne tu hlavní likviditu, to znamená, tohle z toho high, ale spíš, že vybereme třeba nějaký po cestě, což znamená tady to high, tady to high, a snažil bych se ten target zkrátit na nějakou tu, nechci říkat interní likviditu, protože to není interní likvidita, ale tak prostě tu likviditu, která je v tom rozpětí, v tom rozpětí toho jakoby trouhelníku. A aktuálně, aktuálně za mě, co se tady asi nabízí, tak co mi dává smysl největší, tak je, jak máme tady ten hodinový gap, tak jak už jsem několikrát dřív říkal, tak když máme takhle ten gap, a ta cena zasáhne ten gap a pak tam máme krásný ten pohyb z toho gapu, tak pro mě v podstatě tohle to high, respektive ta svíčka, která zasáhla ten gap a reagovala z něj impulzivně pryč, tak pro mě je to v podstatě bearish order block. Akorát tady e, já to neberu nikdy z té hodinovky, já si stáhnu na nižší time frame a stáhuju to na nižší time frame z toho důvodu, protože tady za prvý vidím, že jsme vybrali nějakou likviditu, takže máme tam výběr likvidity a zároveň je to jakoby kratší, respektive uší ta zóna, ze které já budu vycházet. I když tady, tady upřímně bych bral asi stejně celý ten pohyb tady od toho spodku až po, po to high a někde tady už bych hledal ty entry, pokud se, dostaneme, pokud se dostaneme takhle nahoru, tak prostě jakmile trefíme, trefíme tady tu úroveň, tak už bych pokukoval po nějakých entry, to znamená, jakmile nastane breakout, pullback do gapu, tak potom short. Protože zase tady to si úplně nemyslím, že je nutný, že to tam trefíme a zároveň, zároveň prostě e, za mě za mě je OK, za mě je OK vzít, vzít si tady, tady vlastně ten celý ten pohyb, takže v podstatě stejně, stejně tady beru tu hodinovou svíčku, takže když si tady zaznačíme tu hodinovou svíčku jako ten order block, tak je to v podstatě e, asi, asi, v pohodě. Takže tak, takže tohle z takhle zaznačený, za mě asi to tady hodím ještě, e, hodím si to ještě červeně. S tím, že teda, proč jsem to udělal, je to z toho důvodu, protože právě máme tady ten hodinový gap, máme tady hodinový gap, Máme tady výběr 15 minutový highs, swing highs a pak tady máme impulzivní pohyb dolů, který jakoby je z toho hodinového gapu. Tím pádem pro mě je tato zóna prostě order block v tuhle chvíli a čekal bych, že jakmile se dostaneme zpátky sem, tak bych čekal znova, že tady znova pojedeme dolů z téhle té zóny. Pokud mi ten graf, já nevím, se jakoby nějak nebude, nelí, to nebude nelíbit, já nevím, že tam prostě bude nějak moc bullish, indící bullish, bullish eh, jakoby indicí nebo indikátorů, který, se mi, který, prostě budou hrát proti mně, tak samozřejmě eh, pokud to tak nebude a všechno bude podle, podle plánu, tak za mě tenhle, ten short setup dává smysl a pak zase eh, pokud tady nastane nějaký ten breakout na nižším time frameu, pokud se tady bavíme, já nevím, o hodině nebo 15, tak buď to budu brát na pice a nebo na minutě. Takže ve chvíli, kdy zasáhneme tu úroveň, to znamená ve chvíli, kdy se dostaneme sem, tak ideálně za mě je nastavit si alert, který po videu nastavím. Ve chvíli, kdy zasáhneme, přijde alert a pak jenom čekat a sledovat, kdy tady nastane ten breakout market structure na tom nižším time frame, to znamená takhle zasáhne, zasáhneme tu úroveň, aktivuje se alert, přijde nebo přijde alert, pak třeba bude nějaký pohyb dolů, pak ještě znova to vyklepnem nahoru, vyklepnem tu likviditu, pro mě je zásadní, abychom vyklepli nějakou tu likviditu, což ale tím, že pojedem nahoru, tak se stane vlastně vždycky. A potom chci vidět breakout směrem dolů, breakout s gapem a ve chvíli, kdy se tohle stane, tak prostě nastavu, nastavu setup z gapu s targetem na e, takhle setup z gapu, stopka tady nad tím high a target to low, který, který vlastně tady Uh, máme to nejnižší, takže nějaký takovýhle setup tady vlastně můžeme vidět, že když to prostě člověk traduje z, z těch order bloků, tak ty order bloky sice samozřejmě, pak máte strašně malou pravdě, pra, jakoby sl, strašně malej winrate, protože samozřejmě když máte risk, risk reward ratio 5-6 nebo 1-5, 1-6 tak samozřejmě ten winrate se pak bude pohybovat třeba kolem, já nevím, 20 možná 30% a pok, že pokud se to bere z gapu, to znamená, kdybych hrál jakoby tady z gapu, tak tím, že gap máme tady, tím, že gap máme tady, tady jsme ho dosáhli, takže vlastně v podstatě zbytek toho gapu je tady, máme tady nějakou likviditu, tak kdyby, kdybych to hrál z gapu, tak samozřejmě tady pak to risk ratio je o dost horší, ale zase, zase ten win rate třeba bejvá, bejvá větší, protože samozřejmě my třeba zasáhneme tu úroveň, nezasáhneme ten order block, tím pádem se tam nedostaneme a jedeme pryč a třeba trefíme ten target a mě ten setup nevíde, protože jsme se tam nedostali. Tohle může nastat a za mě, jakoby, za mě, no, to, to tady zase rozebírám jenom tak uh, takový info info k tomu, jako, ale, uh, jak říkám, tradovat order block. Tak většinou na order blocích jste schopný získat větší risk -add ratio, ale zase snížíte win-rate. Zatímco když budete brát gapy, tak budete mít vyšší winrate, rate ale zároveň nižší risk -add ratio. Takže na to je potřeba myslet, protože ne každému je třeba komfortní mít 25% winrate a pak jakoby s tou psychikou to prostě dělá, dělá divy. Takže to, to je za mě dobrý na to myslet, jestli třeba jste ochotný si tradit tyhle order bloky, když třeba víte, že vám výjde uh, jeden ze čtyř tradů, že vám výjde a tři nevídou, jestli jste s tím OK. Tak tohle na to je potřeba myslet. Každopádně, co se týče toho setupu, tak ten jsem z, jakoby zmínil aktuálně. Asi nic dalšího, nic dalšího tady nevidím. Uh, do do longu se mi nechce, protože všechno tady je celkově jako spíš, spíš bearish. A uh, určitě, určitě na co budu čekat, tak právě jak tady máme ten, uh, ten, trouhelník, nebo budem tomu říkat trouhelník, prostě jak tady máme ty nižší highs a vyšší lows, tak ve chvíli, kdy breakneme nějakou z těch stran, tak pak samozřejmě by to mohlo být zajímavý, ale do té doby, do té doby, do no té doby budu se snažit tradit jakoby ten ten, uh, ten vnitřek toho ten vnitřek toho rozpětí a teď si úplně uvědomuji, že jsem vlastně zmínil, že bych uh, targetoval tohle stolou přitom u toho, setupu, u toho setupu, pokud bych šel ten setup po breakoutu, tak vlastně bych neměl tady očekávat že se dostaneme pod tohle stop, protože právě tady držíme ten trouhelník. To mi třeba teďka uniklo a řekl jsem vlastně chybu, nebo spozoroval jsem chybu, takže opravu setup, stop loss tady, vstup prostě z nějakého toho gapu a target bych si dával asi na likviditu u tady toho, u tady toho low, protože tady to low je to poslední signifikantní, ale zase za mě je furt dobrý dávat ty targety na likviditu, nebo tady máme třeba nějaký gap, ale za mě když půjdeme dolů, tak prostě nějakou likviditu budeme chtít vyklepnout a pokud tady nic moc nebude a takhle pojedeme nahoru, tak jediná likvidita po cestě je prostě tady. Tím pádem určitě bych dával target aspoň na tu likviditu. Případně třeba varianta, kdy to budete manažovat ještě ručně u toho, jak tady máme ten gap, tak v případě, že by ta cena v případě, že by ta cena jela dolů, ve chvíli, kdy zasáhnete gap, tak budu sledovat, target mám takhle, sleduju cenu, a pokud, prostě já nevím, zase cena půjde níž, ale target nehydne a potom breakne market structure na nižším time frameu nahoru, tak v tu chvíli prostě prodám, prodám ten, ten setup, respektive tu pozici prodám o něco, o něco jakoby vejš, protože když samozřejmě otočíme tu market structure, tak je šance, že bychom třeba odjeli nahoru. Ale za mě, za mě jakoby to manažování aktivní je spíš ke škodě, Protože už jenom když si představíte, že vlastně když musíte trefit setup a teď máte risk ratio 30-40%, tak vlastně vy se trefíte jednou ze, dejme tomu ze tří nebo, já nevím, jednou, jednou ze tří, dvakrát, dvakrát z pěti případů. A teď vlastně když chcete, chcete vlastně uprodávat nebo manažovat tu pozici, tak v podstatě... Vy musíte znova ten, jakoby, trefit to správné rozhodnutí, a pokud máte tu pravděpodobnost menší, tak samozřejmě je spíš šance, že se netrefíte, než že se trefíte. Tím pádem za mě to aktivní manažování uh, není úplně, není úplně uh, ideální. Tak, ale Nebo takhle, není ideální. Není ideální, pokud prostě to nemáte natrénovaný a vyloženě se nebek testujete ty strategie, a, nes, a jakoby, když si to nabek testujete a snažíte se. Uh, to jakoby naučit, vyloženě to aktivní manažování, potom za mě to dává smysl, ale pokud se tomu vyloženě nevěnujete, tak za mě jsou lepší ty pevné hodnoty. Tak, no, to je za mě dneska všechno, takže pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, tak dej klasicky like sem pod video, případně okomentuj, kdyby si měl jakýkoliv dotaz, připomínku, kritiku, beru všecko, případně sdílej, aby, se dostalo i k těm, koho by tento obsah mohl zajímat a pokud tě zajímá více ze je světa kryptoměn nebo tradingu obecně, tak dej klasicky odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska zase zeleným svíčkám. Zdar!